Dobrý den, pokud máte problémy s močovým chýřem, třeba bolestivé močení, časté močení, tak se naučíme cvičení, které zlepšuje právě funkci močového měchýře. Já se jmenuji Václav Ocásek, provedu vás výukovým videem, které je zaměřeno právě na cvičení podle čínské medicíny. U tohoto cviku je velice důležité, aby jsme měli teplé ruce, takže je důležité se zavřát, protože k tomu, aby právě močový měchýř dobře fungoval, tak je potřeba teplo, patří to podle čínské medicíny do elementu voda, k němuž patří i ledviny, takže pro ně je klíčové teplo. Proto je důležité si zavřát ruce, aby vzniklo teplo. Pokud to teplo tam nevznikne, tak cvik necvičíme. Takže je důležité ruce zavřát nějakým způsobem, abyste tam cítili teplo. Tak a teďko vlastně budeme dělat jako masáž touhletou částí naší ruky, těsně tady pod palcem, a budeme vlastně touhletou částí masírovat takhle směrem dolů. Od žaludku, solar plexus, dolů, pod břišek a takhle masírujeme střídavě ze zhora směrem dolů. Jsou tam právě důležité body, které podle čínské medicíny souvisí s elementem voda, ledviny, močový měchýř, a tímhletím způsobem je ty body stimulujeme a tak to cvičíme. Důležité je u toho cviku mít uvolněná ramena, abyste je zbytečně nezvedali, aby vás potom ty ruce, ramena nebolely. Takže masírujeme od zhora dolů. A takhle vlastně masírujeme 3 až 5 minut. Takže až budete cvičit sami, tak doporučená doba tohoto cviku jsou 3 až 5 minut. S tím, že bychom tam potom měli od toho té masáže cítit teplo. A to teplo právě potom působí výborně na ten močový měchýř. Tak, můžeme zakončit, uvolníme a na chvilku tuto oblast, kterou jsme masírovali, tak ji na chvilku procítíme. Máme tam naši pozornost, takže ta vědomá pozornost to ještě více aktivuje. Na chvíli to tam procítíme. Měl bychom tam teda cítit aspoň trochu teplo. Tak a zakončujeme. Jinak to teplo tam určitě potom člověk cítí, když cvičí těch 3 až 5 minut. My to jenom ukázkově cvičíme kratší dobu, takže to je potom na vás. Nyní teda přistoupíme k dalšímu kroku, kdy budeme pokračovat následujícím postupem. A nejdříve opět aktivujeme dlaně, aby vzniklo teplo. A nyní budeme používat pravou ruku a tady ten bod Laokung se nazývá, který je spojený se srdečníkem. Položíme na oblast podbříšku a vlastně takhle tu spodní část podbříšku tímhletím způsobem masírujeme. Opět uvolníme ramena, paže a masírujeme tím středovým bodem v našich dlaní náš podbříšek. A tak to opět cvičíme 3 až 5 minut. Výborně. Tak můžeme zakončit. A teď opět aktivujeme dlaně a čeká nás jako poslední část tohoto cvičení, kdy opět použijeme tyhle ty body pod palcem, tadyhle na obou rukou, a tentokrát si dáme takhle na strany našeho těla, k bokům naše ruce, a těmi body jdeme, masírujeme a jdeme takhle dolů a jdeme poté tady přes naše třísla, tady do rozkroku a cítíme tam teplo z našich rukou. A opět uvolníme ruce, položíme je opět tady na boky a jdeme
takhle dolů se střísla až tady na vnitřní části našich stehen. A opět uvolníme. Položíme a opět masáží jdeme dolů. Uvolníme, narovnáme, položíme a opět jdeme dolů. Uvolníme, narovnáme, položíme, masírujeme. Narovnáme. Ještě jednou ukážu. A narovnáme. A opět, tento cvik provádíme 3 až 5 minut. Takže to jsou vlastně 3 cviky, které na sebe navazují a každému věnujeme právě přibližně stejnou dobu, 3 až 5 minut. A důležitý poznatek, že cvičíme správně, je, že tam cítíme teplo. Děkuji vám teda za pozornost, přeji vám cvičení na močový měchýř pomáhá a mějte se krásně.